Když otevřete krabici s automatickou napáječkou pro slepice Gaun, najdete v ní poměrně značné množství dílů. Pokusíme se vám objasnit, co k čemu patří a jak se mají jednotlivé díly na sebe nasadit. Největší je tělo napáječky. A pak vyndáte z krabice spoustu menších i větších dílů. Na tomto dílu zkontrolujeme, zda nám na něm dobře sedí gumové těsnění. Držáky pomáhají ukotvit hadičku na vodu ve výšce tak, aby si z ní slepice neudělali bydílko. U držáku je nástavec, na který se nasadí hadička. Najdete tam i provázek na zavěšení, háček a zajištění. Tohle je tělo napáječky. Díl pro nasazení hadičky na vodu a zátěž, do které si napustíme vodu a zacvakneme víko. Do víka zasuneme a zašroubujeme tyčku. Na tyčku nasuneme tělo napáječky. Nyní na tyčku nasuneme díl s těsněním a musíme vyvinout trochu síly, abychom ho nasadili pořádně. Na něj nasadíme pružinku a díl pro nasazení hadičky, který zaaretujeme packami na těle napáječky. A zajistíme tento díl šroubem. Na ten musíme opět trochu zatlačit silou. Šroub má dvě části. Ten červený je regulační šroub, kterým regulujeme průtok vody. Když napáječka více pruží, nateče do ní více vody. A pak už se pouze nasadí hadička a máme hotovo.